Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa. Protože je venku zima, rozhodl jsem se, že odsaď vypadnu. Ještě než začne dnešní ale video, transformovali jsme se z Luxshow do Fitness DK e-shopu podzemního sklepení, kde jsou všechny možné sklady. Protože přišla konečně dávka na test, asi třetí nebo čtvrtý pokus BCAček. Máme tady citrus mix, limetku a grep. Pořád vychytáváme různé kombinace, množství příchutí, aby se to prostě dalo pít, aby to bylo chutný, aby vás to bavilo, aby se vám z toho nezvedal kufr prostě, abyste se na to těšili, klidně i počas tréninku, protože mě často lidi píšou, že by chtěli pít nějaký BCAčka místo Hollywoody počas tréninku, takže bych chtěl, aby to opravdu dobře chutnalo ty BCAčka a neříkali jste si fuj, zase ta blítka mě čeká, ale abyste chtěli přímo si to tam dát a prostě vám to chutnalo. I když to nemá moc smysl a stačí to před tréninkem, ale jdeme na tu ochotávku. Teď mě řekni, jak to ty vole mám rozdělat. Když se náhodou klepal obraz, tak jsem po tréninku. Špekulant Aleš. Pane, se zabiju. More voda. Krásný, ne? Přesně. Teď si tam dám přesně... Co dáváš první? Citrus mix. Dám si tam přesně... Nevím kolik, 5 gramů třeba? A to je nějaká lžička. Pojď si, míchej to. Chutná to, jako citrus mix. Je to dobrý, ale čekal jsem to malinko lepší. Je v tom furt takový BCA ocas, viď? Jo, citrus jsem tam cítil lehce, ale ocas je prostě furt... BCA ocas. Takže to je tohle? Limetka? Limetka. Takže to je takový citrus mix 2. Citrus mix 2. Aby to bylo rozdílný, rozumíš? Tam už necítím ty. Takže já mám ocas, mám jakoby ten ocas ještě z předchozího, ale přijde mě to daleko výraznější. Jo, a fakt... A není tam cítit tak... Není tam cítit ten ocas, no. Nevím, kolik jsem tam toho dal, ale dá se říct, že by se dalo, jako... Není to holá voda, prostě, no. Prostě, ale není to furt tam ten... Grep chutná, překvapivě, už opravdu jako grep. Myslím si, že budeme chutě hrotit dál, protože tohle nebylo ideální a já chci, aby to bylo ideální. Takže přesouváme se k hlavnímu programu dnešního večera, teď. Tenhle ten rok jsem ale nebyl nikde nadovolený, protože vždycky se nějak soutěžilo a v průběhu přípravy na soutěže je malinko nevhodný odjíždět někam na dovolenou, kde nebudete moc držet dietu a cvičit. Takže jsme se s Verčou rozhodli, že si to necháme teďka trošičku nakonec. Rozhodovali jsme se mezi listopadem a prosincem. Prosinec je měsíc, kdy většina z vás, čili mých klientů, nechce moc cvičit a nechce moc držet diety. Divný, že? Kdo by rád držel diety na Vánoce? Každopádně, minulý rok to teda tak bylo a rozhodl jsem se teda, že si tenhle ten měsíc vyberu jako měsíc pro moji dovolenou. Takže od začátku listopadu tady cirka na 10 dní nebudu. Sednu si s Verčou do letadla, poprvé v životě z mé strany, takže doufám, že to přežiju, doufám, že mě bude špatně. No, hrozně se na to těším, opravdu se těším. Ne na to, jak mě bude, ale prostě vždycky jsem měl někam autobusem nebo autem, v letadle jsem nikdy v životě nebyl. Takže určitě to bude dobrý zážitek. Jedeme teda nakonec do Ománu, kde by mělo být v tomhle tom ročním období stále teplo. Takže my si budeme v klidu pod palmama, v kraťasech, bez trička, popíjet nějaký drink a užívat si dovolenou. Což mě teda přivádí k tomu, že mám tady pár oznámení, jak to asi bude probíhat, abyste byli malinko v obraze. 10 dní tady teda nebudu, já vím, že se beze mě jako nikdo nepodělá nebo tak, každopádně přišlo mě slušný vám to oznámit a říct, jak to možná bude, jak si to plánuju, jak bych chtěl, aby to bylo, jaká je možná realita, jak to možná taky nebude, že jo, protože občas věci nejdou podle mých plánů. Nejdřív začnu klientama, který se mnou aktuálně spolupracují. Nebojte se, neujde vám žádnej ani jeden den konzultace. Všichni teda budou mít prodlouženou spolupráci o 10 dní, všem jsem to napsal ještě jednou. Všem jsem to napsal do e-mailu zvlášť, každopádně, kdybyste náhodou se nikdo nepodíval, tak vám to tady říkám. Ty, co jsou v průběhu, doufám, že jsem všechny vyřešil, pokud ne, nebojte se, neukradce mám peníze, jen jsem prostě jel pryč a nemám přístup k internetovým bankovnictví a rozhodl jsem se, že samozřejmě nebudu pracovat aspoň 10 dní za celý rok. Kdybyste se mě ptali, proč to takhle tady říkám a proč nechci pracovat na dovolený, tak teď jsem si shodou okolností mazal poslední e-maily na svým pracovním e-mailu a za poslední 3 měsíce jsem měl dohromady v odeslaných a přijatých 14,5 tisíce e-mailů. Takže
Divím se, že nemám malinko nabušenější prsty z toho psaní a entrování a odesílání. Samozřejmě určitě si nestěžuju, protože dělám, co mě baví, všechno se daří, ale aspoň 10 na 10 dní za celý rok bych si chtěl malinko odpočnout, takže omlouvám se. Ale nebojte se, hnedka po příjezdu se opět vrhnu na všechny e-maily, odpovím na všechno nezodpovězené i nové a budeme pokračovat v tvorbě a v přípravách jídelníčku a zlepšování vašich gainů. Takže děkuju za pochopení, doufám teda, že to chápete a děkuju za počkání. Každopádně nezapomínejte, nepřijdete nikdo ani o jeden den. Všechno bude prodlouženo samozřejmě. Zdarma, že? To by bylo nelogický, kdyby ne. Za druhý, YouTube. Může se stát, že nebude přístup na Wi-Fi, což by měl, ale minulý rok, když jsem byl na dovolený, tak taky měl být, ale nakonec nebyl. Takže mám videa připravený, trošku jsem si nějaký povídání, nějaký školeníčka natočil. Videa by měla klasicky pokračovat, pokud všechno bude podle plánu každý den, nebo třeba maximálně obden, možná jeden, dva dny vynechám, když třeba bude nějaký problém s cestou zrovna nebo letadlem a na začátku, na konci a podobně. Že doufám, že to chápete, doufám, že to beze mě vydržíte a doufám, že se nikdo nezblázníte, že nebude tady chvíli každý den přidaná nová ve 3.00 moje blbá hlava. Facebook, Instagram a samozřejmě mám nějaký matroš, který tam budu moc přidávat. Možná spíš z toho Ománu, co tam zrovna vyfotíme, pokud nám to někdo dovolí. A uvidíme, no když tak něco přidám, když tak ne, prostě budete mít aspoň odpočinek vydovolenou od ty mý huby. A takže možná je to na dvě strany úplně nejlepší možná varianta, že chviličku zmizím z povrchu zemského pod palmu. Další, co by vás ještě mohlo zajímat. Beru tohle z toho jako deload, protože už jsem opravdu rozbitý, mám za sebou i trénink s tím Jonášem, sotva tady stojím, protože to bylo brutální. Vyšťavil jsem se tam na maximum, přidal jsem několik kil, což jsem ani na začátku nechtěl. Všechny tréninky intenzifikuju, směřuju prostě na pořádný maximální gainy. Kdybych nejel teďka na dovolenou, už jsem před dvouma týdnama skončil tak na týden, abych se zase dal dokupy, ale teďka to teda prodlužuju. Opravdu trpím, ale gainy tam jsou, no tak to prostě ještě vydržím a odpočnu si mých 10 jediných volných dní za celý rok. Každopádně Verča mě malinko trošičku štve, protože já jsem myslel, že vypnu úplně od posilky, když tam nějaká bude. Verča říkala, že chce pořád hrotit formu, že jako na mě sere a já bych měl taky, protože ty mý bicepsy prej pořád stojí za prd, takže bych tam jako měl občas za nic ní. Takže uvidíme prostě podle nálady, opravdu nevím, jak se bude chtít, možná si ještě zajdu na nějaký workout a tak prostě. Bereme foťák samozřejmě, zkusíme natočit nějaký 1, 2, 3, 4 vlogy, ale opět to bude záležet na tom, jak se nás bude chtít, protože určitě je to dovolená, nechci se do ničeho nutit. Prostě když bude zájem z mý strany, jo, omlouvám se, že tentokrát ne z vaší strany, když prostě bude nálada něco udělat, něco přispět, něco vymyslet, dát vám nějak vědět, určitě něco natočíme, určitě vás protáhneme, ukážeme vám s Verčou, jak to tam vypadalo, jak jsme se měli, jak jsme se neměli a tak dál. Takže chtěl bych vám popřát pěknýho Ježíška už takhle předběžně, šťastný nový rok, i když normálně za 10 dní přijedu, že jo, takže to dělám zbytečně, protože vám budu přát ještě jednou potom, ale tak dobrý, to přece přání nikdy nikomu neuškodí. A taky vám samozřejmě přeju, nevím, co se přeje ještě v tomhle období, gejny? Přeju vám pořádný gainy, protože vy jste banda superhumanů, vy používáte hlavu a vy děláte věci správně. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, pošlete mě tam like, klidně video sdílejte, nezapomeňte dát odběr, pokud jste ještě ho dávno nedali. Napište mě do komentářů, kde jste tenhle ten rok byli na dovolený vy, anebo kam se chystáte na další rok, anebo kam byste chtěli možná někdy zajet. Docela by mě to zajímalo. Rád si to přečtu. Pokud se potřebuje poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, určitě se ozvěte na tyhle adrese, na můj e-mail a něco vymyslíme hned, jak se vrátím a nebudeme na nic čekat a budeme společně i přes Vánoce budovat pekáče buchet a nebo pořádný boule tady a nebo tady a nebo kdekoliv budete chtít. Dějte, co vás baví, cvičte jako superhuman, mějte se hezky, jo, a nezapomeňte si samozřejmě, měli by jsme to stihnout, na fitness.dk pořídit nový hadry, trička s kapucej, s dlouhým rukávem superhuman AL, to sami mikiny se zipem a ženský by tam měli mít trička s dlouhým rukávem bez kapuce. Doufám, že to všechno dopadne, pokud ne, hrozně moc se omlouvám, směřuju k tomu celou dobu, ale výroba nám dala malinko zabrat. Takže pokud to nedopadne před mým odjezdem do začátku prosince, bohužel bude kolekce spuštěna, upgradeována až po mým příjezdu, čili 10. 11. 12. prosince. Mějte se hezky. Čau. Já letím pryč.
Zdar lidi, já jsem Aleš Lamka. Točím videa, abych vám vysvětlil, poradil a řekl, jak správně cvičit, jak správně jíst a jak nestrácet čas a peníze blbinama. Proč jsem se k tomu dostal? Proč vlastně byste si měli chtít nechat pomoc ode mě? Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty. Byl jsem na začátku a věřil jsem, že ty buchty tam vyskáčou jedna vedle druhý a všechno bude krásný. Můžete být lepší, než jste doteď.